Ale jsou to 2 miliony dolarů měsíčně, což jsou tak obrovský prachy, že mám úplně váš názor. Gachi Pulse, další drama, který přeruší Resident. Hele, je tady actually drama, který přeruší Resident. Jenže ta věc je, že je 9:30. A jestli já teďko na to jako vlítnu, tak budeme tak půl na toho Residenta tak před 11:00. Protože teď momentálně, prostě hele, když už máš vyřešený všechny dramata, tak se vždycky vrátí starý známý. A buď je to streamování seriálu, nebo nějaký píčoviny, nebo gamble. A jako je úplně obrovský drama na Livestream Fails a celkově vlastně na celý Twitch scéně, ne úplně na český, ale jako hej. Gamble, už zase. Potom, co Twitch na něj zaklekl a nějakou dobu se lidi báli si dávat i affiliate, nebo to bylo nějak přímo zakázané to propagovat nějaký stránky nebo něco, tak teďko prostě jako 3 dny zpátky, nebo kdy XQC přišel a vzal prostě, ačkoliv má sám gamblingový problém, ke kterému se přiznal a že promrdal během 2 měsíců 2 miliony dolarů a ještě prostě den předtím rozmrdal nějakého donátora, který mu řekl, že bude zase gamblit, tak mu řekl, že to je delusional dementní kokot. Tak pustil pro 150 tisíc lidí gamblenastake.com, což je krypto kasino, kde nepotřebuješ potvrdit, že ti je 18 let, abys tam mohl gamblit. Čili actual normálně pro své 11-letý publikum jim dává přímo, si bere prachy za to, že jim dává prostředky, aby ve 14 letech mohli nahrát prostě prachy, vyloženě dostat se na kasino a v klídečku tyhle na to vlítnout. Tady se taková, že tam jsou tak obrovský peníze, že ten excuse za to má třeba jako 2 miliony dolarů měsíčně. Jo. Minimálně. Vzhledem k tomu, jak je obrovský a vzhledem k tomu, jaký gigantický prachy jsou okolo toho crypto gambling. Neuvěřitelný. Jako, samozřejmě to všichni jako řešej a jako obrovský množství jeho sabů tam z toho má úplně breakdown, že do píči, ty už ho nikde budu podporovat, tohle je prostě absolutně strašný, ty vole, to je prostě, to mě poser na holý záda, jo. A včera měl stream, nebo myslím, že včera měl stream, kde se rozhodl kompletně to vysvětlit a uvíct na pravou míru. A vlastně a jednoduše adresovat to drama a všechny hejty. Ten stream byla skurvená sračka. Ten stream byla absolutně skurvená sračka. Ten stream měl být v tom, že čavoši, hele, vzal jsem prostě za obrovský prachy promo na stránku, která je minimálně shady, gamblí se tam v kryptu a nepotřebuje ověření věku. Ale jsou to 2 miliony dolarů měsíčně, což jsou tak obrovský prachy, že mám úplně váš názor. A to mělo být celý jeho vyjádření. Blbý je, že do vyjádření prostě trvalo asi 5 hodin a reagoval tam na prostě největší píčoviny a reálně ty vole jeho mentální gymnastika, aby za ní měl dostat skurvenou zlatou medaili na olympijských hrách v Pekingu. Protože to, co tam jako sázel, bylo fakt šílený. On tam jako reálně porovnával prostě ten vliv gamblingu, že to je stejný jako prostě, že to je úplně to samý, jako to, že je ve státě povolený alkohol od 18. Až na to, že jako ty vole potřebuješ ukázat občanku, zatímco na tomhle kasínu nežil. Nebo s tím, že hele, na streamu se hrajou vulgární videohry, streameři mluví sprostě a hrajou se tady hry jako GTA a můžou to sledovat 13-letý děti. Jo? Což je úplně to samý, jako za 2 míče propagovat gamble, kasino, kde můžeš projebat celou svou výplatu a nepotřebuješ k tomu ani ověření prostě osoby. Jo? Ta mentální gymnastika byla šílená, strašně se tam do toho zamotal, obrovský prostě pokritický ty kouty a modil. Je to úplně celý zamrdaný livestream files, abych se moc rád podíval na ty konkrétní klipy, protože to je prostě absolutní fiesta. Ale je 9:30, takže já tam v píči a zítra se na to nepodíváme, protože zítra je tady Radovan. Každopádně jako teď momentálně já si myslím, že Twitch je v takové pozici, že dřív nebo později, on zakáže prostě gambling o kryptoskiny nebo reální prachy na tom Twitchi. Protože už zase ten problém je tak obrovský, že ten Twitch dřív nebo později bude muset udělat nějaký zásah. Jinak prostě to bude PR katastrofa a oni tohle nemůžou dále jako tolerovat. Takže tak. No a samozřejmě jako víš co, přesně v ten moment, kdy ty vole XQC řeší tadyhle z toho, tak Rest je zrovna na Maltě a má Gamble prostě sponsorship a jede tam taky, takže hele jako máme i malou část toho i jako na naší scéně. Až na to, že samozřejmě Rest není na tom samém kasínu, že jo. Melichar samozřejmě, tak Melichar aký gamblí, Artix má aký gamble, hele prostě je to jako v obrovském množství, jako velký části streamerů a velký části streamerů došlo, že hele, ono je jako dobrý mít nějaký ty vole zásady nebo tohle to všechno a komunitu, co ti platí, ale ty píčo, ty prachy z gamblu jsou prostě super. A dřív nebo později už nebudeš moc relevantní a nebude tě sledovat tolik lidí a ten barák se nezaplatí úplně sám, rozumíš? A hele,
jestli seš ty vole na kasínu, který to má ošéfený, že tam opravdu vyžaduje občanku a propaguješ to dospělým lidem, nebo respektive i jako nezletilým, ale ty musí být dospělý, aby tam prošla a projebali své prachy v 18. Ty vole, to je čistě mezi tebou a tvojí komunitou, to mám jako v píči a ty vole za ty prachy, hele jako... Ale co mě vždycky sere, je ta neupřímnost a ta mentální gymnastika, která tam je, že dobré, dobré, hele, tak dobře, možná tady gambluju, ale ty vole, víte, že si můžete koupit cigarety a alkohol v tomhle štátě, je to legální. Jo, řekl, doslova, hele, má to končit tak, že čau, čau, hele, mám ty vole barák, chci ho prostě mít zaplacený, doslova za půl roku spolupráce, tak jsem to vzal a mám z toho hromadu prachu, to je celý, hotovo. To jsem jí jako čeky přišel, je doslova, když Check Cloud má největší koule, tak je možná něco špatně. Check Cloud přišel a řekl, hele, Twitch mi nabídnul, za 3 minuty reklam měsíčně mi nabídnul 60 000 korun nebo 70, což je víc, než kolik mám teďko ze sabů. Takže já to vezmu, protože to je tu na prachu a já je chci. A tím to ukončil. On doslova vysvětlil ty reklamy ve 30 sekundách. XQC si obhajoval ten gambling, se kterým prostě přiznal, že má obrovský problém a je na stránce, která je minimálně pochybná, tak to obhajoval 5 hodin. To samý jako, hele, Raid Shadow Legends. Když vezmu Raid, ty vole, beru Raid, protože která mobilní hra, která je zadarmo, ti nabídne 200 táců nebo čtvrt míče, ty vole, za to, že si stáhne pár stovek lidí z tvýho chatu a ta hra je zadarmo. Ty vole, to jsou vyloženě easy prachy. Ty celý. Angry Birds, ty kokot! Kdyby Angry Birds mi nabídnuli placený promo, tak to je první, co vezmu. Časem kouknout, co robí Asmongold, a má 150k lidí na sledování soudu. Tak to je další věc, ježišmarja, ty vole. Kde jsou záznamy ze včera? U Melichara, předpokládám. No jako maras, no. A... Já jsem zvědavý akorát to, kam až se to dostane v tom smyslu, jako jestli s tím Twitch něco udělá nebo akle. Zakýnáš tři má dneska 7 let? Jo. Reklama na Subway Surfers. No jasně, tak to nemůžeš utratit tolik peněz, ne? Nebo jo? Já nevím, já jsem nehrál Subway Surfers, netuším. Ale jako morální hodnoty na té scéně nejsou a s tím jako asi úplně nemám problém, akorát spíš jako jde o to, že s čím jako mám problém je, že cestě ty vole, nejseš upřímnej sám se sebou, si to neřekneš přímo do ksichtu, jako hele ty vole. Jo, dobrý, jako tak můžu tady udělat ty vole dvouhodinový vyjádření, kurva fix, ty vole o tom, proč jsem vzal nebo nevzal gamble nebo reklamy. Pointa je stejně prostě, je tam částka, která je velká a čiu, myslím. Hoši, asi ti Twitch zakáže točku, jako jestli to je cena za to, aby z téhle platformy zmizel kompletně gambling, tak asi jako co mám dělat, no. Kde hádací hra s Melicharem? Jaká hádací hra s Melicharem? Je jako to We Were Here Forever, hele, jako je to fakt dobrá hra, kooperační. Kurevsky zábavná, je to jinačí než cokoliv, co jsem tady hrál za 5 let na streamu. Každopádně to nefunguje na stream za mě. Bohužel. Takže nemám v plánu to dohrávat s Melicharem. Já dohraju Village a půjdu na něco jinačího. Včera 5 lidí a hra nefunguje. Mě uprdele, kolik je tady lidí. Mě jde o to, že tam jakoby... Mě to prostě nebaví toho streamovat. Já to klidně dohraju s Melicharem. Ale jenom s ním na Discordu a nechci to streamovat. Mě nebaví to streamovat pro vás. Sorry, ale prosím, mě to nebaví. Protože tady konstantně jsou borci, kteří píšou hovna, borci, kteří backseatujou. A v moment, kdy tu hru zapnu, tak víceméně jakoby komplet ustane jako nějaká komunikace mezi mnou a váma. Mě to nebaví takhle streamovat. To jakoby to už nemusím mít zapnutý vůbec. Jo? Takže klidně dohraju s Melicharem, ale mě, ty, hele, celkově ty co-op hry nefungují na tomhle tom kanále. Multiplayerovky, dobře, ještě nějaký třeba Battle Royale, OK, ale jinak mě to prostě nebaví. Mě nebavilo hrát i Takes Two s mým bratrem, mě nebavilo prostě teďko hrát s Melicharem, to We Were Here Forever. Jakmile se musím prostě soustředit na tu komunikaci s tím druhým streamerem a hrát nějakou co-op hru, kde potřeba řešit nějaké logické věci nebo tadyhle to, tak pro mě to ani jako nemá moc smysl prostě streamovat, mě to nebaví potom. Mě to prostě jako nebaví. To včera to byla prostě nějakým způsobem jako unikátní hra, která tady nebyla, ale ten průser je, že když na to lidi nejsou zvyklí, nebo ta komunita tady, tak to podle toho potom vypadá v chatu a prostě to nefunguje. Takže asi jako prostě do konce své kariéry budu hrát furt dokola hry z nějakých těch jako 5 let, co jsem točil Let's Play, nebo nějaký nový velký věci, protože pouštět se do tady z těch nových je prostě vždycky jako kurevsky otravný. Takže je to protože ty vole, jako ta hra byla fakt dobrá. Ta hra mě bavila, chtěl jsem jí dohrát. A doslova jsou ještě předtím další 2 nebo 3 díly. Takže reálně by to mohlo být tak, že jsme dohráli tady lesto a třeba za týden bychom šli na ten díl, co vyšel předtím. A měli bychom dalších 8 hodin kooperačního kontentu.
A pak za další týden bychom šli ještě na ten díl předtím a měli bychom dalších 8 hodin kooperačního kontentu. Takže dohromady bychom měli prostě třeba jako 20 hodin koop streamu z úplně nový série, která tady nikdy nebyla. Nicméně to prostě jako, hele, nebylo to zábavné po prvních jako 3 hodinách. Co naděláš? Hol, to jako to. Vojto. Takže tak, čili udělej na to koop YouTube sérii, já netočím na YouTube, takže to, takže ne, to není řešení, sorry. Melchara taky netočí už na YouTube, má akorát highlighty ze streamu, jestli se nepletu. Skvělý potenciál je hra v koopu vyloženě špatný hry? Ne. Já si to fakt nemyslím, já jsem zkoušel už tady takových koop her za poslední rok nebo dva na tadyhle tom streamu a ty vole jako reálně fungovaly akorát ty Battle Royale věci, myslím. Jako i ty, co už tady jako předtím byly. Všechny nový mě ještě jako mě nebavili. A Fall Guys jsou v pohodě. Fall Guys jsou sweet. Všechno další, ty vole, všechno další prostě jako všechno další na piču za mě. Co to neužívám prostě vůbec. Borderlands jsem hrál, ale solo. Borderlands jsem dohrál celý solo, že jo. Co Way Out? No jasný, ale Way Out nebylo 2 roky zpátky. Way Out bylo 4 roky zpátky, kdy tady to mělo jako úroveň, že jo, v tom chatu. Takže to ještě je něco trošku jinačího. A pak jako od těch samých tvůrců vyšlo i Takes Two, ta hra byla úžasná, ale ty píčo jako odstreamovat to byla bolest. Fakt jako bylo, ty vole, to jsem se jako musel nutit, abych to vůbec dohrál. Hru roku, že jo. Prostě když máš hru roku a ty vole reálně jako, to je o tom, že hele, ty píčo jako dohrajou to, protože mě ta hra baví a protože ty vole nechci, aby to bratr musel dohrávat solo, nebo v tom to nejde hrát solo s někým jiným, tak pak prostě to. To je docela volovně, takže hele, já nevím, jak to bude do budoucna s co-op hrama, každopádně nevím, jak to bude do budoucna jako s co-op hrama, každopádně tadyhle s tu ekologickou We Were Here Forever, ačkoliv to bylo super a opravdu to bylo něco unikátního a byla prdel to řešit s Melicharem, tak ty vole, jako klidně bych to dohrál, ale já to nebudu streamovat. To je Melichar jenom streamovat svůj pohled a já tam skočím a hostnu ho. Jinak jako není pro mě. Bohužel, unlucky. Rozlobená entita se pomstila, opuštěná továrna na rakve. OMG, konečně dobrý content. Ale třeba TV Twix fungujou, jo, úplně bez problému. Třeba jako TV Twix je něco, co si myslím, že pustím z úplný recese, prostě pro jeden díl, aby všichni viděli, jak jako prostě, jak jako low můžeš jít. A ve finále, tady prostě mi pak spíšou stovky lidí na Instač, ty píčo, nová epizoda, to musíš kurva pustit. To je nejvtipnější část celého streamu. Tak jako, hele, dobrý, v pohodě, proč jako ne, že jo. Ale potom jako, hele, vyjde hra roku, je v koopu, stojí to za hovno. Takže prostě, hele, nestěžuju si, je to moje práce, důležitý je prostě se z toho neposrát, vydělat prachy, jít domů, jo. Ale jenom říkám, že prostě tu koop věc s Melicharem, a naky, občas ti to nasere, ale co naděláš, jo. Prostě, hol, to už takhle musíš brát, jo. Odměna za 100 000? Kurva, vole, pičo. Čo, nesnáším tyhle ty čuráky, kteří vás zabijou, když máte plný život za vteřinu, ani nevíte jak. Ani kurva nevíte jak. Do prdele. Kámošku, ani nevíte jak, za vteřinu. Čím je pojebal? Nechápu.